Domácí, Heča, Juroška, Šimko, Břečka, Divíšek, Janošek, V. Daníček, C. Navrátil, 90. Jakub Rezek, Sadílek, 62. Machalík, Petr, 70. Kubala, Zajíc, Hosté, Frišták, M. Dostál, Šmíd, Hůlka, Kocic, Jindřišek, C. M. Hašek, Reiter, Mašek, 59. Tet, Bartek, 73. Záviška, Nečas, 82. Dias. Náhradníci domácí, Machalík, Vasiljev, Rezek, Havlík, Daněk, Krejčí, Kubala Hosté, Záviška, Švec, Dias, Tet, Krch, Bederka, Bárta karty domácí, Daníček Hosté, Pet Rozhodčí, M. Zelinka, M. Miška, M. Fischer stadion městský fotbalový stadion Miroslava Valenty, Uherské Hradiště návštěva 4019 diváků domácí v úvodu lépe kombinovali, ale jako první zahrozil hostující Hašek, který poslal střelu jen těsně vedle tyče. Hra se postupně vyrovnala a oba týmy bojovaly zejména mezi oběma šestnáctkami, až po půl hodině se Slovácko dostalo do breaku, ale situaci 3-3 vyřešil Sadílek nepřesnou střelou. Až těsně před pauzou si domácí připsali první pokus mezi tyče, Daníčkovu hlavičku po rohovém kopu však zlikvidoval výborným zákrokem odchovanec Slovácka v brance Bohemians Frišták. Ani po změně stran se obraz hry nijak nezměnil a hrálo se bez šancí, po hodině napřáhl hostující Nečas, ani jeho pokus se však mezi tyče nevešel. Poté minul s rohu pokutového území i jeho spoluhráč Hašek. Bohemians přidali na důrazu a presinku a domácí se dostali do hluboké defenzívy. Po kombinační akci nebezpečnou Tetehovu střelu vytáhl Heča na roh a v zápětí si připsal další vynikající zákrok po Haškově pokusu. V 72. minutě pak Bartek obstřelem minul celý sestřih, Slovácko, Bohemians 1905. Důležitou výhru vystřelil Daníček Video i Sport TV. Neplatícím uživatelům se videa zpřístupní následující den. Hosty za neproměněné šance stihl trest a Slovácko z ojedinělé akce v druhé půli udeřilo. Navrátilova přihrávka se přes Machalíka dostala k volnému Daníčkovi, který pohotově z voleje poslal míč za bezmocného Frištáka. Bohemians branka nabudila a vrhli všechny síly do útoku, ale domácí se obětavě bránili a sami se dostávali do breaků. Jeden z nich mohl zakončit po samostatném úniku Machalík, ale jeho slabou střelu bez problémů chytil Frišták. 3 minuty před koncem se pak hostující gólman natáhl po hlavičce Šimka, kterému pokazil pojistku. Slovácko i tak důležité 3 body udrželo. 20. kolo první fotbalové ligy, první FC Slovácko, Bohemians Praha 1905 1-0-0-0, branka 79. Daníček rozhodčí, Zelinka, Miška, Fischer, Daníček, Pet diváci, 4019 Slovácko, Bohemians, fantastický Frišták, brankář hostů předvedl proti hlavičce Šimka parádní zákrok Video i Sport TV Slovácko, Bohemians, Daníček se dostal k odraženému míči a parádním volejem otevírá skóre 1-0, Video i Sport TV Slovácko, Bohemians, další šance Haška, Heča proti jeho střele předvedl reflexivní zákrok Video i Sport TV Slovácko, Bohemians, Peci narazil míč s Nečasem a jeho následnou střelu Heča vyrazil na roh Video i Sport TV. Neplatícím uživatelům se videa zpřístupní následující den. Slovácko, Bohemians, Haškův křižní pokus těsně minul levou tyč domácí brány Video i Sport TV. Slovácko, Bohemians, Břečka se po rohu hostů dostal k hlavičce, Frišták si dokázal poradit Video i Sport TV. Neplatícím uživatelům se videa zpřístupní následující den. Slovácko, Bohemians, Hašek nebezpečně napřáhl spoza vápna, jeho pokus proletěl těsně vedle brány Video i Sport TV.